Možná, že vy... Co je? No mluv, mluv, jo, možná, mluv, že vy jste v noci normálně spali, ale my ne. My jsme tady pro vás, abyste, aby jsme vám řekli, no, to je řekli a sdělili, co se dělo v noci, ale protože Dalibor na mě působí velice depresivně, tím, no, pozor, že na mě spěchá, tak já se potom zadrhávám. Ne, vůbec nespěchám, ale u kamery číslo 4 ještě před chvíličkou stál kameranám, Mr. Mol, kterým aktuálně včera natáčel ten koncert a já jsem chtěl jeho aktuální teďko, no. on zdrhnul, právě. On se totiž tady chytil za břicho a utek, to znamená, kde seš, kamaráde? Možná má problémy, to nevadí, tak s ním děláme rozhovor potom, teďko už se podívejte na tu nočku. To čekání je prostě nekonečné a vyčerpávající. Hlasivky dostávají zabrat. Vedro je nesnesitelné, ale přesto tisíce faninek nadšeně skanduje. Natali! Natali! To se nedá vydržet, kdy už se konečně objeví božská a dokonalá, temperamentní a vášnivá, jedinečná a okouzlující Natálie Oreiro. Oreiro je hrozně úžasné, já jim miluju a proto jsem tady, ale je super. Je taková upřímná. Určitě bych chtěla takovou holku. Že má takový talent. Já bych chtěla být asi ve všem jako Natálie Oreiro. Faninkou Natálie Oreiro je také dcera Karla Gotta Lucie. Natálie taky zpívá dobře, ale táta je nejlepší. Bylo to nádherné, dnes vystupuji v Brně. Mějte se. Muy bien.